Já vás tady všichni zdravím na kanále Biggie My Collector a dneska si společně otevřeme Exclusive Box Tipsport Extraligy ledního hokeje série 1 ze sezóny 2023-2024. A je to celkem druhý box, který otvíráme z hokeje. Bude to celkem pěknou cenu, takže jsem si říkal, že bych to vyzkoušel. Navíc nám Exclusive boxy právě z Fortuna ligy, teďka ze Šance ligy. Každopádně 9 kartiček, obsah balení, by tam byly podpisy, spousta limitů a samé prémiové karty. Tak. Tak jdeme na to. Máme to obrácení. No. Tak, první karta. Matěj Tomek, brankář pro Litvínov. V limitu 80. Teď se mi to podaří. První limitovaná karta. Teď to musím zase otočit. Tak. Blizzard, Jordan Perret, Mountfield, 5 z 5. To je moc pěkný limit. Tak, tady už bude taky něco zajímavého. A je to Miroslav Indrák. V limitu 130. Je to za Plzeň. Tak. Co tu máme dál? New Arrivals, Zach Osborne. Mladá Boleslav. Limit 55-65. To jsou moc pěkný karty, takovýhle Šance lize, nebo tenkrát ještě v Fortuna lize nebyly. A tady máme krásný dvojitý podpis Juraj Mikuš a Dominik Lakatoš z 25 pro Vítkovice. Taky moc pěkná karta. Tak, tady máme něco zajímavějšího. Tady Vladimír Sobotka z 25, David Hrenák a Landon Bow, takže 2-3 brankáři. A co nás čeká tady? Game jersey s podpisem Ian McCushion. Limit 9 z 25. Tak.
Tak jo, za mě celkem zajímavý box, pěkný, spousta limitů, pár podpisů a samozřejmě minimálně takováhle jersey, případně to můžete mít ty Unique Mark, Unity a tak dále. Takže doufám, že se vám video líbilo. Budu se na vás těšit do dalšího videa, takže mějte se hezky a ahoj.